Má luxusní kancelář na Pražském hradě, ale zaměstnancem není. Disponuje diplomatickým pasem, ale nárok na něj nemá. Nepobírá žádný plat, přesto ho jeho funkce poradce dobře živí. Kdo to je? Martin Nejedlý, bývalý volejbalista, učedník Miroslava Šloufa, zástupce ruského Lukoilu v Česku, v současné chvíli neoficiální poradce českého prezidenta. Ačkoliv Martin Nejedlý nemá žádnou formální funkci na hradě, respektive nemá žádnou smlouvu a není honorovaným zaměstnancem hradu, tak disponuje opravdu velkými výhodami, má na hradě luxusní kancelář, jezdí s prezidentem Milošem Zemanem na významné zahraniční cesty. Například byl jako jeden z úzkého okruhu přítomen schůzce s ruským prezidentem Vladimírem Putinem. Do jisté míry ovlivňuje to, jakým směrem vlastně bude ta hradní politika vedena. Martin Nejedlý má dobré kontakty v Rusku. Po sametové revoluci tam 10 let žil, jenže dodnes není jasné, jak tam podnikal, s kým tam podnikal a kdo tedy může ovlivňovat jeho současné působení na Pražském hradě. Určitě nelze a priori říct, že je špatně, když má někdo kontakty na východ. Nicméně je důležité si uvědomit, že Martin Nejedlý tají veškeré informace a stejně tak i hrát o své osobě a o tom, co těch 10 let v tom Rusku dělal. Eliška Hradilková-Bártová se mapování podnikatelských aktivit Martina Nejedlého věnuje dlouhodobě v rámci projektu Pavučiny biznesu. Jednou z oficiálně přiznaných aktivit bylo zastupování ruského gigantu Lukoil prostřednictvím firmy Lukoil Aviation Czech, která dodávala letecké palivo na pražské letiště. Tato firma dostala od českého státu pokutu nějakých skoro 30 milionů korun za nevrácené palivo do státních hmotných rezerv. Pokutu zaplatila nakonec mateřská společnost skrze holandskou sestru. To znamená, že Rusové uhradili dluh, který tady vznikl na základě i jednání Martina Nejedlého. Je to velmi důležité v souvislosti s tím, na co nás upozorňuje česká kontrarozvědka už vlastně řadu let, že do Česka v podstatě velmi intenzivně prorůstají ruské aktivity a upozorní na to, že to je vlastně varovný signál.